je fialová růžová, úplně sexy. Bruna. To možná dáme, jak jezdíme na krosce asi. Dáme k tomu muzíku, aby se si to hezky užili. Asi to rozjedem. Rozjedem to celý. Co vy na to říkáte? Rozjedem to. To je ten smeč, co to bylo. Máme ohlou šipku. Co tam myslíš, že ještě máme nějaký protečky? Ta slepice, já musím vyhnat. Jde hrát s vámi. Jo, znám, nice. Hej místo mě, ty to určitě umíš. Jo, to je. Jo, taky. Hraj. Ty furt dáváš nějaký pohled. A koukejte na můj snadlový smeč. Hej, to je strašný. Já vím, musíme si pořádně zahrát. Jinak dejte tu skládat. Co to bylo? A koukejte, to je hustý. Na vás se někdy odrazil toho prkna, jak jsou tady nahoře. Ježíš, marná. Ne. Jo, budu si posílat pod stolem, ne?